Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates, u novinek ze světa Bitcoinu. A cena se před víkendem výrazně propadla, z 60 tisíc až na 42 tisíc. Takže se na to určitě podíváme, podíváme se na novinky ze světa, které tady tuto událost mohly způsobit a na konci taky vyhlásím soutěž, tentokrát je o novou knížku od Luka peněz od státu, kterou mám nově na e-shopu a o kterou zatím soutěž tady nikdy nebyla. Tak to nezdržujme a jdeme začít grafem. Pojďme se podívat na tu cenu, protože do minulého pátku jsme se drželi okolo 58 000 dolarů a to poměrně dlouho. Plno lidí už psalo, jaká je to nuda, jak se nic neděje. Od pátku to ale s cenou rozhodně nuda není. My jsme se z těch 58 tisíc během pár hodin propadli až ke 42 tisícům. Ta nejnižší hodnota na Coinbase byla 42 300. A když se na to podíváme absolutně i relativně, tak je to dost velký propad. Na procenta je to nějakých 26-27%, v dolarové hodnotě je to potom zhruba 15 000 dolarů. Takže opravdu solidní propad, naopak potom směrem nahoru, tak od té nejnižší hodnoty jsme nabrali zpátky zhruba 15%. I tak jsme ale pořád na 48 tisících, což je o 10 tisíc níž, než jsme byli právě v ten pátek. A lidi mi teďka začali psát, tak co se děje, jsme v bear marketu a dva roky teďka půjdeme směrem dolů a bitcoin se nespamatuje, a nebo jsme pořád v bull marketu a do konce roku jsme na 100 tisících dolarech. A tak stačí říct, chcete být medvědi a chcete slyšet, že to půjde už jenom dolů, že jsme skončili, není problém. Chcete říct, že půjdeme nahoru, není problém. Pokud jste medvědi a chcete, abych vám řekl, že to půjde dolů, tak já vám tady nakreslím, podívejte se na to. Jasný vrchol a teďka už jenom postupně padáme a lidi se začínají čím dál víc báda, sesype se to úplně celé. Pokud máte nakoupený Bitcoin a doufáte, že to půjde zpátky nahoru, tak vám můžu říct, podívejte se na ty minulé cykly, takhle se to nechovalo, že bychom se tak postupně propadávali, nepropadli jsme se ještě tak výrazně, podívejte se, jaký tady máme, tady tento knot na téhle té červené svíčce, že to vypadá jako kladivo, že jsme se rychle dostali zase zpátky nahoru, je to v pohodě do konce roku 100 000. Nikdo prostě neví, co se bude dít, někdo vám řekne, že to půjde nahoru, někde, že to půjde dolů. Co já chci jenom říct, co je opravdu důležité a omílám to tady pořád dokola, mějte nastavenou exit strategii. Pokud se teď najednou bojíte, co se bude dít dál, jestli máte prodat, abyste se nedostali do mínusu, nebo co se bude dít, tak bacha na to, mějte nastavenou exit strategii už v době nákupu a neměňte ji, abyste to neměnili právě pod stresem z toho, že se s cenou něco děje. Musíte vědět českým Bitcoinem. Nemůžete počítat, že tam máte peníze, které teď nebudete potřebovat, a podle toho se zařídit. Takže já vím, že to tady říkám pořád dokola, ale je to fakt důležité. A podle těch reakcí, které dostávám, tak dost lidí nad tím pořád ještě takto nepřemýšlí. Jinak ale ta cena, když bychom se teda na to podívali alespoň krátkodobě, ať vám k tomu řeknu aspoň nějakou informaci, tak já si myslím, že se tady dá nakreslit. Nějaký trouhelník, dalo by se tady nakreslit ze spod takováto trendovka, která nás zatím drží, a ze zhoda si myslím, že tady máme z úroveň zhruba nějakých 49,5 50 tisíc dolarů, nad které se nemůžeme dostat. Takže myslím si, že z tohoto pásma, až se dostaneme, tak to bude zase nějaká malá nápověda, kterým směrem to půjde. Nicméně pojďme se teďka už podívat na to, proč se to teda propadlo. A já už jsem to naznačoval v minulém týdnu. Může za to nová varianta tady toho našeho celosvětového problému, který už tady máme dva roky a případně taky nějaké informace z Ameriky, že by kvůli vysoké inflaci mohli zvyšovat úrokové sazby a vidíme to tady i na indexu strachu právě Bitcoinu, že jsme na extrémním strachu úroveň 16 ze 100 je opravdu hodně nízká a nějak podobně vypadají i ostatní trhy, propadly se akcie, propadlo se v podstatě všechno možné. Takže lidé se bojí, je to většinou ideální příležitost na nákup, ale já vám samozřejmě nebudu říkat, co máte a co nemáte dělat. Já sám jsem klasicky dokupoval, protože Bitcoinu dlouhodobě věřím a protože jsme něco podobného viděli loni na jaře. Byl tam nějaký strach, všechno se propadlo, a potom přišly centrální banky, a aby tu ekonomiku zase nakoply, tak tam nasypali další peníze. Teď se ale pojďme podívat na další novinky ze světa, a co se týče těch novinek ze světa Bitcoinu, tak jsou paradoxně spíše pozitivní. Protože tady máme jednak komentář Bank of America a jedné z největších amerických bank, která tady komentuje, že salvádorský experiment s Bitcoinem byl zatím docela úspěch, že ta země teda si udělala z Bitcoinu legal Tender, to zákonné platidlo, a že větší část populace má právě tu čivo digitální peněženku na bitcoin než klasický bankovní účet. Takže to je docela pochvala, kterou si nedokážu představit, že by Salvádoru dala nějaká z našich tady tuzemských bank a potom, když se posuneme dál, tak u amerických bank zůstaneme, protože jsou tady zase nějaké další indicie, že ty velké americké banky, jako je právě Goldman Sachs a další, takže chystají nebo se tak jako dívají na způsoby, jak nabídnout půjčky oproti právě Bitcoinu. Což je něco, co teď dělají různé kryptoměnové společnosti, ale pokud by to začaly nabízet ty velké banky, tak by to zase byl krok k další adopci. A bylo by to super pro ty uživatele, kteří drží bitcoin, nechtějí ho prodávat, ale potřebují teďka nějaké peníze, tak oni můžou dát do zástavy ten bitcoin, díky tomu dostanou třeba zase nižší úrok. A nemusí ten bitcoin prodávat, tím pádem ho nemusí danit, nemusí ani řešit tu volatilitu toho bitcoinu, pokud ho tam mají dost, tak když by nespadlo o třeba víc jak 60%, tak se jim nic neděje, půjčí si ty peníze oproti němu a můžou takhle fungovat dále. Takže je to zase nějaký zajímavý přístup. Pokud by tady k tomuhle byly otevřené velké americké banky, tak by to byl asi docela velký průlom. A zase v srovnání s českýma bankama, kde nemůžete mít ani jako firma podnikající v kryptoměnách účet, nebo si někdy ani posílat jako jednotlivec peníze na kryptoměnové směnárny, je to prostě dost velký rozdíl. Těším se, až tady tahle ta mentalita nastavení bank z Ameriky přijde tady k nám do střední Evropy. Potom, když se ale posuneme dále, tak tady máme zase pro změnu jednou Salvador, a máme tady takové jako spekulace nebo spíš obavy, kde vlastně Salvador ty své státní bitcoiny drží. Protože k tomu má možná přístup jenom prezident Bukele, to nikdo z nás neví. Nevíme, jestli ty bitcoiny má Bukele na vlastní peněžence, na vlastním trezoru, nebo jestli, jak tady píše jeden docela známý Twitterový účet, pohybující se v bitcoinu, tak jestli náhodou nepoužívají nějakou americkou společnost k tomu, aby držela ten jejich bitcoin, podobně jako to třeba dělá burza Coinbase pro nějaké další firmní klienty a podobně a je to celé takové netransparentní a pokud by stát spoléhal na soukromou firmu nějakého jiného státu právě se svými, dál by se říct, rezervami, něco jako jsou zlaté rezervy, tak Bitcoin by se k tomu asi dal přirovnat, tak to taky podle mě není úplně nejlepší způsob, jak to řešit. Protože historicky, když jste měli uložené zlato u nějakého jiného státu, mohlo se stát, že ten stát vám ho prostě nevydal. Navíc, když máte právě Ameriku, která velmi ovlivňuje Salvador a ne úplně se jí líbí, že přechází částečně na jinou měnu, tak nechcete do Ameriky úplně svěřovat ty své bitcoiny. Takže tohle je prostě takové netransparentní a je to jedna z takových těch velkých věcí, velkých neznámých právě ohledně Salvádoru. Potom ale, co tady chci ukázat, tak je tahle ta super animace. Tohleto video má 30 vteřin, takže já ho tady pustím a v podstatě tady živě ukazuje, jak se skládají jednotlivé bitcoinové transakce do bloků. Tady vidíte, vlastně kolik je nepotvrzených bitcoinových transakcí, které čekají právě na nějaké potvrzení. Podle barev vidíte, které mají prioritu, které mají vlastně nejvyšší poplatky a které nejnižší. No a potom se vytvoří nový bitcoinový blok. Tam se samozřejmě naskládají transakce s nejvyššími poplatky. A tady hezky vidíte číslo toho bloku. Já to ještě vrátím, kdy byl vytěžen, kolik je tam transakcí, kolik je tam vlastně odměna tomu těžaři a tak dále. Tady tohle najdete na webovce Bit. Dot .moonspace.live, dot já vám to dám určitě zase do popisku tohoto videa, ale je to asi nejhezčí animovaný takovýto ukazatel, jak se skládají ty bitcoinové transakce a bitcoinové bloky, a je to super právě i na vaši představivost, jak to ve výsledku funguje. Že tady máte dalo by se říct nějakou jako mísu transakcí, které všechny čekají na to, až se schválí, jsou různě velké podle toho, kolik posíláte bitcoinů, mají různě velké poplatky, to vidíte právě v těch barvách, že ty do oranžova mají nejvyšší poplatky, no a potom se takhle teda skládají, skládají, čekají na to, až někdo vytěží ten blok, No a jakmile nějaký těžař vytěží ten blok, tak si samozřejmě vybere ty transakce s největším poplatkem a nastřádá si je do toho bloku, aby se jich tam vešlo co nejvíc, aby on dostal co nejvíc peněz právě z těch poplatků a zapíše to do blockchainu. A ty další transakce tady budou dál čekat, čekat, až se zase vytěží nějaký další blok. Takže tohle to je super, určitě doporučuji. No a úplně na závěr vám tady chci ukázat jenom jeden citát od Satoshi Nakamoto. Tady tohle to je Satoshi Nakamoto bot na Twitteru. Je to takový Twitterový účet, který tady sdílí ty jeho citáty. On to bere z těch jeho mailů, které jsou veřejné, nebo případně příspěvky na různých bitcoinových fórech. A já tady právě chci ukázat, jak neefektivní je ten aktuální bankovní systém a jak ho Bitcoin může zrychlit, i když to zvenku tak nevypadá. A Satoshi Nakamoto tady právě psal, že papírové šeky, což v Americe ještě je poměrně normální, v Evropě už moc ne, tak můžou trvat týden, dva, než se vypořádají. Transakce kreditními kartami tak můžou trvat 60 až 180 dní a Bitcoin tady tohleto všechno zvládne během hodiny nebo dvou. Tohle jsou přehnaná čísla, respektive jsou to čísla třeba 10 let stará z doby, kdy Satoši komunikoval, ale vidíte, jak pomalý ten finanční systém ve skutečnosti je. Vy, když mi zaplatíte na e-shopu kartou, tak já ty peníze dostanu o několik dní později, rozhodně je nedostanu hned, i když se to z té vaší strany může zdát, že se ty peníze z té karty hned strhly. Takže to zase jenom taková krátká ilustrace. Bitcoin to zvládá rozhodně nejrychleji. Udělat tu transakci opravdu finální, že se může za ní udělat čára a říct ano, je to dokončené, všechno je to vypořádané. To umí Bitcoin rozhodně nejrychleji. Takže to je všechno z tohoto videa, teď už zbývá jenom vyhlásit soutěž právě o knížku Bitcoin od Luka peněz od státu, super nová knížka od Pepi tětka. jsou tady různé i mýmy vevnitř, různé obrázky a mám jí nově na e-shopu, takže pokud byste si ji chtěli koupit, když si ji koupíte teď, přijde určitě ještě do Vánoc a zároveň už mi konečně přišly nové kusy oblečení, 21 je více než nekonečno, takže pokud jste to měli objednané, taky už jsem vám tady tyhle ty kousky posílal a pár mi ještě ještě zbylo skladem, takže když se trefíte do správné velikosti a designu, tak vám i oblečení přijde ještě do Vánoc. Teď už ale klasicky k té soutěži, pravidla budou jako vždy, typněte si, jaká bude cena ve čtvrtek tento týden, ve 12.00 v poledne evropského času, jaká bude cena Bitcoinu v dolarech a napište mi to dolů do komentářů tady pod toto video formou 10 000 1000 stovky 100 desítky jednotky dohromady bez mezer. Můžete typovat jenom jednou, komentář musíte napsat nejpozději do středeční půlnoci a nesmíte ho editovat. Nejbližší typář potom dostane právě tady tuhle tu knížku odluka peněz od státu. To už je ale z tohoto videa všechno, doufám, že se vám líbilo a že jste se moc nevylekali z toho bitcoinového propadu a spíš jste ho třeba využili k dokupování ve slevách a pokud se vám toto video líbilo, tak mu jako vždy dejte like a odebírejte tento kanál, ať už vám nic nového neunikne, žádné soutěže, novinky ani naučná videa ze světa bitcoinu. Mimochodem, stále platí má predikce, já si myslím, že se dostaneme na 100 000 dolarů do konce jara v roce 2022, ale to je věštění z mé koule, já to rozhodně nemůžu garantovat a rozhodně byste se podle toho neměli řídit. To už je teda ale opravdu všechno, mějte se fajn.